Lukášem se připravují na další akci. Je raz, dva, tři. Medicína, nasednout na trakář a jedem. Tak, kluci, 3, 2, 1 a jedem. Hele, já vám kluci poradím metodu, rozběhněte se a zkuste to co nejrychleji. Ale tahle metoda funguje skvěle. Raz, dva, tři jsou ve vodě, nevadí. Tak. A teďka tady je Kobra tým s číslem 59, otec a syn z Borohrádku. Kde pak je Kobra tým? Otec a syn. Přátelé, já bych v téhleté volné chvíličce chtěl poděkovat všem partnerům, kteří mají rádi ledeckou lávku a každým rokem přispějí podle svých možností nějakým způsobem, jak cenami, tak nějakou technikou a vším ostatním, co je potřeba, aby ledecká lávka fungovala a vůbec mohla žít. Takže všem, kteří tady visíte kolem té nádrže na těch plachtách, možná, že tady ať už všichni nejsou jmenovaní, ten výčet těch pomocníků by byl dlouhý, takže všem za to moc děkujem a budeme hrozně rádi, když na příští roky nám budete zase nápomocní. Díky vám. Tak a my jdeme na předposlední dvojici na trakaři. Otec a syn, Kobra tým z Borohrádku. Tak kluci, vyzkoušejte si to, jdeme na to. 3, 2, 1, jedem! Tak, hezky pomalu. Bude na půl rápu jenom, víš? Tam jde o centimetry, Luboši, tam to je skutečně o centimetry, ale myslím si, že problém je v tom, že řidič nevidí na kolečko. Ano. Je potřeba se trošku jinak nalodit, no. Tak, ale drží se statečně, na to, že jedou prakticky po slepu. Kobra tým z Borohrádku. Je to hrozně těžký, totiž ta lávka stojí na dřevěných nohách a ty nohy už jsou starý, rozvrzaný a ono to hrozně pruží a vibruje. Kdyby ty kozy byly ocelový, pevný, bylo by to snazší, ale to by zase nebyla ledecká lávka. Tak. Centimetr po centimetru. Jak říkal Luboš, není to nic jednoduchého. Ta lávka má 12 cm na šířku. Je z části uhnilá. Tak nejhorší, že ty hrany už jsou za ty léta oštípaný, tak de facto závodníci vlastně jezdí po nějakých 10,5 cm. A přesto to jde. Já se hrozně těším na kola, to bude za malou chvíli, přátelé. A Luboši, prozradíme ta překvapení, my jsme to ještě dneska neřekli. A tak už je průběh večera, já myslím, že to můžeme nakousnout, ne? Tak historicky poprvé se, představte si, ledecká lávka pojede na mopedu. Přátelé, skutečně máme tady mopeda s normálním spalovacím motorem. Stadion S11, rok výroby 1952. Ve speciální úpravě. Luboši, tamto teďka se děje, na půl rávku to stojí a mění se na půl rávku. Pak to dopovíme, ano. Tam je skutečně pekelné soustředění. No, vidíte, jak si porovnali to kolečko teďka, to bylo výborný. Tak, syn přelezá svého otce. Dobrá metoda, dobrá, výborná. Na to, jak jsme se toho báli na začátku, tak to zatím jde skvěle.
Teď bude kritický moment, tak? Přátelé, potlesk. Ne! Už to vypadalo a... Podobný osud. Vypadá to, že mladý nedostane zítra oběd, když tátu vyklope. Tak, kluci lezou z vody a připraví se nám poslední dvojice, to jsou skaličáci z České Skalice. Kluci, jak se jmenujete, představte se nám. Michal. Takže Tomáš a Michal z České Skalice, oba dva mají rádi motorky, muškáty a houbaření. Ano. Takže ze Českého zahrádkářského svazu z České Skalice přijel Tomáš a Michal. Kluci z rozkoše. Největší vodní plochu vyměnili za opoznání menší vodní plochu tady v Lecích. A rozkoš přejíždějí na trakaři přes lávku normálně, takže tohle pro ně bude absolutní malina. Kluci, můžete si vybrat trakař. Tak. Dostali medicínu, kluci? Pravda, my bychom na ně zapomněli. Podmínky musí být pro všechny stejné. Tak.